Právě posloucháte ukázku z audioknihy. Celou audioknihu naleznete na webu www.kanopa.cz a můžete ji mít s 15% slevou po uplatnění kódu Kanopa15. Nakladatelství Kanopa uvádí audioknihu Sherlock Holmes a krvavá zrada. Napsal Mark A. Layton. Přeložila Šárka Králíková. Čte Václav Knop. Natočeno v roce 2024. Kapitola první Podivný příběh Svatá dobroto Holmsi, řekl jsem, přece tohle doopravdy nečtete, že ne? Když jsem ráno vstal a chystal se na snídani, udivilo mne, že se můj přítel Sherlock Holmes již zaměstnává velkým svazkem spisů, přehršlí novin a několika složkami nevyřešených případů. Holmes nebyl raní ptáče, natož aby v tuto časnou raní hodinu pracoval. Holmes něco zamumlal a mávl rukou, aby mne odehnal. Zneklidněný jsem se rozhlédl po pokoji. Očividně byl vzhůru již nějakou dobu. Dosvědčoval to zavržení hodný nepořádek v pokojích na Baker Street, které byly uklizeny sotva o několik dnů dříve, hned po poněkud náročných událostech, jež následovali po Holmesově návratu do Londýna z dlouhého exilu. Tehdy jsem se rozhodl strávit nějakou dobu na Baker Street, abych zajistil, že Holmesovi již nikdo nebude usilovat o život. Předmětem jeho nejnovější posedlosti bylo něco v skutku podivného. Zůstávalo hádankou, proč skeptický a pragmatický Sherlock Holmes, kterého znám již tolik let, věnuje pozornost takzvaným drákulovským spisům. Tato sbírka dokumentů podrobně popisovala boj skupiny lovců upírů s nepřítelem, který na sebe vzal podobu transylvánského šlechtice. Události se udály v době od května do listopadu minulého roku 1893 v Londýně, ve Vidby a v samotné Transylvánii. Drákulovské spisy se sbírané různýma rukama očišťovali lovce a zároveň zatracovali zesnulého hraběte Drákulů. Čtyři mladí muži doprovodili jistého profesora Van Helsinga a paní Minu Harkrovou, Rozenou Meriovou. Na misi jejímž cílem bylo zbavit svět hraběte Drákuli, údajného krvežíznivého upíra z Transylvánie tolik jsem se dozvěděl z novin, které ty muže nazývali neohroženými lovci upírů nebo bojovníky světla. Jeden z oněch čtyř mužů při dobrodružství zahynul, jistý Quincy P. Morris z Texasu. Ostatní stále žili v Anglii a veřejnost je oslavovala. Jonathan Harker, advokát a míněn manžel, doktor Jack Seward, který vedl ústav pro duševně choré v Purflítu, a samotný Arthur Holmwood, nyní Lord Godalming. Toho posledního postihla tragédie, neboť při případu zahynula jedna dívka, Lucy Westenreová, která byla lordovou snoubenkou. On sám musel mrtvolen nebohé dívky proklát srdce, aby nemohla povstat z hrobu. Celá ta záležitost zanechala na mladém Lordovi hluboké stopy. Od té doby ho na veřejnosti nikdo neviděl, přestože se překvapivě brzy po skonu slečny Westnreové oženil. Na veřejnost se zatím dostali jen ty nejfantasknější verze událostí. Vyšetřování faktů celého případu trvalo povážlivě dlouho. Většina lidí očekávala, že bojovníky světla obzvlášť jejich proslulého velitele Van Helsinga, zbaví veškerých obvinění a možná dokonce ocení jejich roli v porážce hraběte Drákuly. Při nezávazném tlachání v klubu jsem se doslechl pár dalších podrobností, ale zajisté to nebyl typ případu, o jaký by se Sherlock Holmes obvykle zajímal. Povzdechl jsem si a zazvonil jsem na paní Hadsnovou. Zajisté při nejmenším posnídáte, že ano, zeptal jsem se. Cože? Eh, pokud chcete. Můj přítel všeobecně vysílený prací se ocital na konci svých sil. To bylo zřejmé. Pod očima se mu vytvořily temné kruhy a ostré rysy jeho tváře byly ještě napjatější než jindy. Pleť měl tak bledou, až byla téměř průsvitná. Holmes po svém zázračném návratu z hrobu a po zajetí nebezpečného zlosy na plukovníka Sebastiana Morana nestrávil na Baker Street ještě ani 14 dní. Zdálo se však, že již nyní narazil na další případ, jenž byl navíc velice zvláštní. Ozvalo se tiché zaklepání na dveře, načež jsem paní Hacnové otevřel. Natáhla krk, aby se podívala na Holmse a zamračila se, když ho spatřila v županu, přikrčeného na zemi a obklopeného ostrovem pomačkaných papírů. Pak se její zamračení rychle změnilo v nečekaně vřelý úsměv. Je dobře, že je zpátky, doktore Vocne, řekla Tiše. Sice mě během let doháněl k šílenství ale bez něj to nebylo ono, nemyslíte? Ano, bez něj to vůbec nebylo ono. Stále nemohu uvěřit, že je tady, jako by vstal z mrtvých. Její slova ve mně probudila vzpomínky. Bolestné vzpomínky na někoho, koho jsem teprve nedávno ztratil a kdo se již nikdy nevrátí. Náhlé pomyšlení na Mary mne zasáhlo nečekanou silou. Můj výraz zřejmě prozrazoval mé city, neboť hospodyně na okamžik vypadala ustaraně. Odpustte, doktore, nezvonil jste pro snídaní? Bude pan Holmes jíst? Byl jsem rád, že změnila téma, ačkoliv se strachovala více o Holmse než o mne a trapný okamžik pominul. Ano, paní Hacnová, myslím, že ano. Snídaně by byla báječná, Paní Hacnová, zvolal Holmes a dvěma velkými skoky se ve vší své neupravené kráse ocitl u dveří. Vypadal jako duch bývalého slavného detektiva. Možná si budete muset pospíšit, pokud máme posnídat, neboť dnes ráno očekávám hosta, domnívám se, že přijde brzy. Doktor Watson si možná bude muset na svůj toast počkat. Paní Hacnová za sebou zavřela dveře a já se otočil k Holmesovi, který již začal zvedat náruče novin a házet je za pohovku. Očividně se pokoušel uklidnit. Holmesi, proč s takovým potěšením čtete ty spisy o hraběti Drákulovi? A pro všechno na světě, proč ohledně nich dnes ráno očekáváte hosta? Náhle se zarazil. Vocné, já z vás nakonec ještě udělám detektiva. <laughs> Vydedukoval jste, že můj host a podivný případ Drákuly mají něco společného? Skutečnost, že jste se do těch papírů naprosto ponořil, nemůže naznačovat nic jiného, neboť svou mysl vždy plně upíráte na řešení případu. Mé otázky však přetrvávají. Proč se o tu záležitost zajímáte? Přece je už vyřešena. Skutečně? Holmesova ústa se skřivila do malého úsměvu, oči mu jiskřily nad černofialovými kruhy, které si dovezl z mnoha měsíčního sledování Moriartyho okruhu spiklenců po celé Evropě. Ovšem, stále tam byla i síla. Sherlock Holmes byl možná fyzicky vyčerpaný, ale jeho geniální mysl pracovala se stejnou vervou jako obvykle. Věděl jsem, že kráčím do pasti, ale tolik mě to zaujalo, že jsem do ní vstoupil dobrovolně. Často to byl jediný způsob, jak z něj vytáhnout podrobnosti o pozoruhodném případu. Holmesy, zajisté jste ve včerejších Timesech také četl, že sám Sir Toby Fitzwilliam. Sprostil profesora Van Helsinga všech obvinění a vychvaloval jeho společníky. Hrabě je mrtvý, ačkoliv po sobě zanechal celou řadu nebohých obětí. Drákulovské spisy budou každou chvíli zveřejněny v plném znění, i když vidím, že vy už jste si jeden výtisk obstaral. Co můžeme získat tím, že si fakta prostudujeme znovu? Můj drahý Vocne. Vždy můžete něco získat, když si znovu projdete data. A v případě, kdy jsem je obdržel tak podivným způsobem, to platí dvojnásob. V skutku není tu nic, co by už neviděli nejvyšší autority v zemi. A mezi ty počítám i Sira Tobyho Fitzwilliama, jehož úsudek považuji za bezchybný. Ovšem, nejpozoruhodnější je skutečnost, že se mi vůbec dostali do rukou. No jen se podívejte, odkud pocházejí, vocne. Holmes mi podal kartičku, na které bylo úhledně napsáno. Diogenův klub Pelmel. Ze zadu na kartičce stála jediná iniciála M, napsaná královským modrým inkoustem. Mycroft, zamumlal jsem. Okamžitě mne to zaujalo. Sherlockův bratr žádal o pomoc jen vzácně a když tak učinil, obvykle to předznamenávalo něco vzrušujícího nebo nebezpečného. E, připojil nějaký vzkaz? To nebylo třeba mocné. Už z pouhé skutečnosti, že se do toho můj bratr zapojil, je zřejmé, že jsem si to měl přečíst, abych našel něco, co policie přehlédla. Drákulovské spisy obsahují 27 deníkových zápisků, dopisy, telegramy, články a rozličné zprávy. Verze, kterou mi poskytl Mycroft, navíc zahrnuje několik policejních zpráv, které nebudou součástí spisů, až je zveřejní. Objevuje se tam i pár zajímavých marginálí, ne všechny Mycroftovou rukou. Každé slovo jsem si přečetl dvakrát, krom toho i několik metrů sloupků v tisku pro širokou veřejnost. A věřím, že jsem už natrefil na jádro celého problému. Dvakrát? Kdy vám ty spisy doručili, Holmesy? Zeptal jsem se. Předchozí večer jsem večeřel mimo dům, ale vrátil jsem se ve tři čtvrtě na deset, když Holmes hrál na housle v tu chvíli nebylo v pokojích po žádných spisech ani stopy. Krátce před půlnocí odvětil. Tedy jste musel být vzhůru celou noc. Opravdu Holmesi, musíte se naučit o sebe dbát. Jako lékař musím no tak voc, ne, Na to bude dost času později. Řekněte mi rychle. Co víte o případu hraběte Drákuly? Nelíbilo se mi, jak Holmes odbil mé starosti o jeho zdraví, ale věděl jsem, že s tím nic nezmohu. Tolik jako všichni, řekl jsem s povzdechem. Ten nizozemec van Helsing a malá skupinka dalších mužů, včetně ženy, doplnil mě Holmes. Dostal bych se k tomu. Ano, patřila k ním i žena. Myslím, že paní Harkrová odhalili tajné plány jistého, tedy, no, je to příliš hrůzo strašné, než abych to popisoval. Upíra, vstoupil mi Holmes znovu do řeči. Ano, tak ano. V skutku odhalili plán upíra, který se chystal zde v Londýně získat základnu pro svou hrůzovládu. Profesor ho zastavil a je oslavován jako hrdina. Ten případ rozproudil krev celému Londýnu. To je pravda, řekl Holmes. Ale povězte mi, jak dalece tomu příběhu věříte. Tedy nebýt včerejšího rozhodnutí Syra Tobyho u usoudu, posmíval bych se představě, že by tady nebo kdekoliv jinde, když už jsme u toho, pobíhal nějaký úpír. Vy sám jste však řekl, že úsudek syra Tobyho Fitzwilliama je bezchybný. Takže pokrčil jsem rameny. Nechtěl jsem před svým skeptickým přítelem přiznat, že bych věřil v existenci nemrtvého. Sir Toby byl jedním z nejuznávanějších soudců v zemi. A někteří říkali, že je dokonce i členem tajné výzvědné agentury. Zajímalo mne, odkud ho Mycroft Holmes zná. V skutku, přesně to je ten důvod, proč na tom příběhu musí být něco víc. Víme přece, že upíři existují. Důkazy naznačují něco jiného, řekl jsem. Tedy, pokud jste se nyní nezařadil mezi jedince, kteří překrucují fakta tak, aby odpovídala jejich teoriím. Snažil jsem se nevypadat samolibě. Holmes to nějakým způsobem zvládal za nás oba. A vy věříte, že právě to tu máme? Fakta? Tedy naznačujete, že Sira to by ho ošálili? S naprostou jistotou prohlašuji, že dovolil, aby se veřejnost dozvěděla laickou verzi událostí, protože postrádá důkazy, jimiž by ji vyvrátil. Muž v jeho postavení nepotřebuje důkazy, aby popřel slova nizozemského profesora. Ušklíbl jsem se. Obvykle ne. Ovšem, Abraham van Helsing není obyčejný akademik, jeho jméno jsem v minulosti již několikrát slyšel, naposledy v době, kdy jsem byl ohledně jedné závažné věci v Rakousku. Je to chytrý muž vocne a mazaný. Na tom příběhu musí být něco víc, musí existovat nějaký důvod, proč sir to by nesmysly schválil, a proč mě bratr požádal o pomoc. Věřím, že jsem z toho mála, co jsem obdržel, odhalil podstatu celé záhady. Tak silné výroky naznačovaly, že je Holmes rozrušený. Prozatím jsem se dalšího vyptávání ohledně Van Helsinga vzdal. Místo toho jsem se zeptal, vy nemáte k dispozici veškeré dokumenty, ale ano, mám všechny oficiální spisy. Tak o co jde, Holmsi? Všechno má svůj čas, Vocne. Nejdříve buďte tak hodný a otevřete dveře paní Hacnové. V tu chvíli se ozvalo tiché zaklepání. Nestály zatím žádné triky. Holmes měl zkrátka sluch jako netopír a nepochybně cinkání podnosu se snídaní slyšel o dobrých pár vteřin dřív než já. Otevřel jsem dveře a pobídl hospodyni, aby vstoupila. Sotva odložila tác na stůl, když se dole hlasitě rozezněl domovní zvonek. Je minánku, řekla paní Hacnová, někdo je u dveří, Mohu vás zanechat se snídaní a zjistit, o koho jde? Zajisté, paní Hacnová, odvětil Holmes, který se již převlékal z obnošeného županu do saka. Ale nemusíte se toho hosta vyptávat na jméno. Bude to inspektor Brad Street ze Scotland Yardu. Paní Hacnové musím připsat k dobru, že se netvářila překvapeně. Odešla dolů a o pár minut později uvedla do místnosti vousatého inspektora Bret Street. Potřásl jsem mu rukou a vybídl ho, aby se posadil. Přitom jsem se smutně podíval na tousty, které bohužel museli ještě chvíli počkat. E, vaše domovnice mi sdělila, že jste mě očekával, pane Olmsi, řekl Bret Street, ačkoliv nechápu, jak jste to mohl tušit. Zrovna jsem přemýšlel o tom též. Je to jednoduchá otázka na časování, inspektore, už se Holmes. Včera v noci jsem od jistého člověka ve vládě obdržel drákulovské spisy. Složka byla označena razítkem Scotland Yardu divize B. Vzhledem k našemu předchozímu pracovnímu vztahu se vzdálo zřejmé, že na tento rozhovor vyberou právě vás. A co se týče načasování, ta záležitost je velice naléhavá, jinak by se mi spisy nedostali do rukou v tak neobvyklou hodinu. Zdálo se, že si někdo přál, abych si je přečetl předem. Díky tomu jsem věděl, že na Baker Street vyrazíte hned, jak se nahlásíte v práci, což bylo, předpokládám, v 8 hodin. V tuto dobu je doprava velice hustá, a tak jsem odhadoval, že vám cesta zabere 40 minut. Zvládl jste to za 30. Gratuluji. Tedy, to mě podržte. Ve skutečnosti, pane Holmsi, mi cesta trvala 45 minut, jen jsem vyrazil o něco dříve, než jste se domníval. Vstávám brzy, jsem na to zvyklý. A obávám se, že jste udělal. Ještě druhou chybu, řekl inspektor, a u mého přítele si vysloužil pozvednuté obočí. Nezapírám, že jsem si ten okamžik celkem užíval, neboť Holmes nebyl zvyklý uznávat vlastní chyby. Opravdu? Pronesl Holmes celkem zdvořile, ačkoliv jsem bezpečně rozeznal jeho podráždění. Řekl jste, že mě poslali kvůli tomu, že jsme spolupracovali na případu modré karbunkule, mezi jinými. Ovšem, to už je dávno, pane Holmsi, a v divizi B si to pamatuje málo kdo. Ne, když jsem dnes ráno dorazil do práce, pane Holmsi, někteří o vás už mluvili kvůli té záležitosti s Drákulou a já jsem požádal, aby mě k případu přidělili. Smím se zeptat, proč? Kvůli starému příteli, velmi starému. Kotfordovi, pronesl Holmes. Při zvuku toho jména, které jsem nikdy dříve nezaslechl, Bradstreetovi poklesla čelist. Za okamžik odpověděl: Nuže, ano, ale jak? Ve spisech je krátká zmínka o jistém detektivu inspektoru Kotfordovi, zapsaná tuškou a nešikovně vygumovaná. Byla pro mě maličkost zjistit, že dříve pracoval ve divizi B a poté krátce sloužil v Purflíckém policejním sboru, kde se jako zkušený policista téměř nepochybně setkal s profesorem Van Helsingem a jeho skupinou. Nenašel jsem žádné další zmínky o Cotfordovi, ani policejní zprávy z Purfleetu, což je jedna z několika významných mezer v příběhu. Doufám, že tyto záležitosti dokážete objasnit, inspektore. Vzbuzujete ve mně naději, již jsem v okamžiku, kdy jste dorazil k mým dveřím, nechoval. Brad Street zářil, jako by mu Holmes složil kompliment, ačkoliv jsem si byl jistý, že to byla urážka. Nalil jsem trochu čaje a podal šále ke vděčnému inspektorovi, který se poněkud uvolnil a začal vyprávět. E, Frank Cotford je starý přítel, jak už jsem říkal, pane Holmesi. Byl to můj dlouholetý kolega, Pracovali jsme spolu ve White Sheeplu a otrkali se na těch nejhorších hříších a vraždách v tomto nebo v kterémkoliv jiném městě, než jsme se z té díry oba vyhrabali. Já do Chelsea a on do Purflítu. Postupem času jsme se přestali výdat, jak se to kvůli povinnostem a rozdílným působištím stává. Když jsem ho viděl naposled, byl na tom špatně. Začal pít a mluvil v hádankách o nizozemském dňáblovi, který se rozhodl vzdorovat zákonu. Holmes po mě střelil pohledem. Kdy se ta schůzka odehrála? Zeptal se. Muselo to být v loni v listopadu. Frank říkal, že narazil na pár džentlmenů, včetně jednoho nizozemce a tedy abych řekl pravdu, moc jsem mu nerozuměl. Vím jen, že se něco stalo. Mělo to něco společného s tím Drákulou a Franka Kotforda to zdrtilo. Dvacet let u policie se rozplynulo jako pára nad hrncem. Musel jste ho vidět znovu, proč byste jinak vyhledával mou radu, pronesl Holmes. Před dvěma týdny jsem ho zahlédl z dálky, ačkoliv odešel dříve, než jsem s ním stihl promluvit. Přiznávám, že jsem se trochu bál ho oslovit, neboť vypadal velice strhaně. Trochu jsem se vyptával na příčinu jeho bídného stavu. Štamgasti v místní hospodě mi řekli, že pořád řeční a blábolí o upírech, zlosinech a dňáblech. A přísahá že si pro něj zanedlouho přijdou. Domnívám se, že si na Frankově mysli vyžádala svou daň ztráta pracovního místa, pane Holmesy. Ale i tak, pokud jsem se někdy nazýval jeho přítelem, byl bych nedbalý, kdybych se na něj alespoň diskrétně nevyptával. Holmes spojil prsty a zíral přímo před sebe. Usilovně přemýšlel. Nakonec promluvil. E, kde je bývalý inspektor Cotford nyní? Zpět, kde začínal, řekl smutně Brad Street. Ve plu. Pak bychom měli začít právě tam. Vypijte si čaj, inspektore. E, my už půjdeme, zeptal jsem se, čímž jsem propůjčil hlas inspektorovu výrazu. Nejlepší příležitost je teď mocné. A cestou vás budu moci poučit ohledně nesrovnalostí v drákulovských spisech. Je to záhada, kterou je třeba vyřešit. Velice zapeklitá záhada. Pevně věřím, že brzy budu mít příležitost utkat se se skutečně schopným protivníkem, tak brzy potom posledním. Takové štěstí by se muži nemělo přihodit dvakrát za život. Vy už žijete, po druhé, podotkl jsem. Holmesovi se rozzářily oči, když nad tím žertíkem souhlasně zapřemýšlel a pak se jeho únava náhle vypařila. Máte pravdu, ne, řekl. Máte naprostou pravdu. Právě posloucháte ukázku z audioknihy. Celou audioknihu naleznete na webu www.kanopa.cz a můžete ji mít s 15% slevou po uplatnění kódu Kanopa15. Kapitola 2. Inspektor Kotford. Brad Street trval na tom, že nás do domu svého bývalého přítele osobně doprovodí nejen proto, aby nás představil, ale také, aby nám nabídl jistou ochranu. Kotforda zřejmě přinutili k předčasnému důchodu pod záminkou zhoršujícího se zdraví a jeho skromná policejní penze mu dovolovala vydržovat si byt na Wentworth Street co by kamenem dohodil od těch nejhorších nocleháren a temných ulic v celém East Endu. Zatímco naše brička rachotila po dlážděných ulicích, Holmesovi ostříží oči se míhaly sem a tam a vstřebávali veškeré podrobnosti okolí. Ovšem nezajímal se o pištící děti ve strouhách, ani o na nasáklé opilce, kteří spali na hromadách odpadků. Tam před námi... Není to Chicksand Street? zeptal se Holmes inspektora. Ano, je, pane, co na tom? Chicksand Street se v drákulovských spisech popisuje jako jedno z doupad hraběte, které objevil jistý Jonathan Harker z Van Helsingovi nechválně proslulé skupiny. Není zvláštní, že se inspektor Kotford rozhodl strávit důchod sotva pár minut chůze od takového místa? Uznávám, že je to zvláštní, řekl Brad Street, když policejní brička zastavila před schátralou sazemi a špínou s černalou terasou. Dobričky zavál, pach schnilé zeleniny, vyčpělého piva a mnohem horších věcí. Kotford vždy neochvějně trval na tom, že celá záležitost s Drákulou způsobila jeho zkázu a zdálo se, že se bojí všech, kteří do ní byli zapleteni. Možná tu pobývá jen z nutnosti. Zajisté to nemůže prospívat jeho duševnímu zdraví. Holmes vystoupil jako první a pobídl inspektora, aby si pospíšil ke dveřím. Stále jsem neznal přesné podrobnosti dokumentů, jež můj přítel četl, a věděl jsem, že je budu muset brzy prostudovat, abych s Holmesem udržel krok. Z lehkosti jeho chůze a povědomé jiskry v očích jsem poznal, že vycítil zlostina a že se před ničím nezastaví, dokud toho padoucha nepřivede před spravedlnost. Bradstreet zabušil na dveře bytu v přízemí. Ten zvuk téměř přehlušilo pekelné burácení a rachocení projíždějícího pivovarského valníku. Okamžik jsme čekali na Prahu, než Bradstreet zabouchal znovu. Tentokrát za dveřmi někdo zavrčel nadávku, která nám naprosto jednoznačně nařizovala, abychom se ztratili. Holmes pozvedl obočí a pohlédl na Bradstreeta. Inspektor se zašklebil, poté se opřel o dveře s popraskanou barvou a dunivým hlasem zavolal – Franku, tady Roger, jsem tu v oficiální věci, radši bys měl otevřít – O několik vteřin později někdo dveře rozrazil takovou silou, až práskly o zeď chodby. Před námi stál vysoký šedovlasý muž s úzkýma nemilosrdnýma očima pod temným obočím, snědou pletí a bujným knírem. Vypadal spíše jako vytáhlý kovboj z obálky levného amerického románu, než jako policista z Whitechapelu, ať již bývalý nebo ne. Nemusím se spovídat v žádné oficiální věci, Roger Bradstreet, zavrčel. Ruce zatínal v pěst a nejistě vrávoral, jako by stál na palubě lodi. Z jeho dechu čpěl džin, i když bylo sotva po deváté hodině raní. Z výrazu na Bradstreetově tváři a také z toho, jak netypicky ztratil řeč, jsem vytušil, že neočekával, že svého starého přítele spatří v takovém stavu, ani že se bude chovat tak bojechtivě. Byl to Sherlock Holmes, nikoliv inspektor Bradstreet, kdo jako první promluvil. Detektiv inspektor Cotford, že ano? Sherlock Holmes k vašim službám. Nikdy jsem neměl tu čest, ačkoliv o vaší práci u policie jsem slyšel jen samou chválu. Kotfordova tvář se zvrásnila, jak se zamračil. Sherlock Holmes? Sám velký detektiv povstal z hrobu a přišel k mým dveřím, aby prošetřil smutnou záležitost mé chudoby? A jen se dobře podívejte, pane, a pak odejděte, neboť pro mě nemůžete už nic učinit. Právě naopak, inspektore, řekl Holmes, který dál používal jeho zaniklý titul, Váš dobrý přítel Bradstreet mě najal, abych přijal váš případ a pomohl vám tam, kde Scotland Yard pomoci nemůže nebo nechce. Nejsem žádný pedant, nesvazují mě zákonné povinnosti, politické pletichy ani malicherné jurisdikce. Pokud je tu případ k rozlousknutí, s radostí odhalím pachatele. A existuje při přinejmenším jeden pachatel, který unikl vaší dlouhé ruce, že ano? Víte, o kom mluvím? O tom nizozemci, zamumlal jedovatě Kotford. Holmes přikývl. Raději byste měl jít dál, pane Holmesi. Takže vidíte, musí to být Van Helsing. Ten padouch pronásledoval hraběte až na konec světa a chladnokrevně ho zavraždil. Kotford všem po třetí nabídl už placatku a my jsme znovu zdvořile odmítli. Kotfordův byt vypadal trochu jako chatrč, až na knihovnu, která obsahovala úhledně seřazené svazky, převážně deníky. Působila tam naprosto nepatřičně. Bylo snadné zapomenout, že Kotford býval poctivým mužem zákona. Proč by něco takového dělal? zeptal se Holmes. Oči měl zavřené, prsty přitisknuté k sobě, arty našpulené, jak se soustředil na každé slovo Kotfordovi nezřetelně vyslovované výpovědi. Jak bych to mohl vědět? Ale stačí se na něj podívat a víte, co je to za člověka. Intrikán. Takže nemáte důkazy, kterými byste svá podezření podpořil. Kotford vydal zvuk, který byl napůl odříhnutím, napůl zavrčením. Všechno skonfiskovali. Van Helsing si postěžoval na vyšších místech. Někdo se přimluvil u asistenta komisaře. A ten mě vykázal. Tak to chodí, pane Holmesy. Politika, jak jste říkal. Sebrali mi všechny složky a předali je tomu nizozemskému padouchovi. Vsadím se, že je všechny spálil, až na. Znenadání se odmlčel. Až na co, inspektore Kotforde? Pravil Holmes, otevřel oči a upřel na toho muže pronikavý, zkoumavý pohled. Až na deníky, odvětil s jistou neochotou Kotford. Mávl placatkou ke knihovně. Všechno si zapisuju, vždycky jsem to dělal. Obsal jsem si dopisy, poznámky a samozřejmě jsem přidal i své vlastní postřehy. Chcete říct, že ty denníky obsahují úplný opis drákulovských spisů? Vložil jsem se do toho. Při nejmenším všech, které jsem viděl nebo které se mi dostali do rukou. A pokud vím, některé ty věci a výpovědi, jež jsem zapsal, se k soudům nikdy nedostali. Například, zeptal se Holmes ostře, ukážu vám to, řekl Kotford vzdorovitě a dovrávoral k policím, aby přinesl tenký svazek. Listoval stránkami a pak otevřenou knihu podal Holmesovi. Záznam výměny dopisů mezi jistou Wilhelmínou Maryovou, později paní Harkrovou, a slečnou Kate Reedovou, učitelkou dívčí školy Blackle v Exeteru. Ty dopisy byly napsány v době od 23. do 26. května loňského roku 1893, když byl pan Jonathan Harker v Transylvánii. Zajste si, vybavíte jeho vlastní výpověď z drákulovských spisů, podle níž ho hrabě v té době držel jako vězně. Děláte čest své profesy, inspektore, pravil Holmes. Není tu poznačený obsah těch dopisů? Máte je u sebe? Ne, nemám. Ale znáte jejich obsah? Ne, neznám. Nože, co vás vede k podezření, že obsahují něco nekalého? Jsem důsledný muž, pane Holmsi. Ve vás se trocha té důslednosti také najde. Svůj úšklebek jsem se pokusil zakrýt skoro stejně usilovně, jako se Holmes snažil zastřít podráždění z takového přirovnání. Kotford pokračoval. Hovořil jsem se slečnou Rýdovou a ačkoliv se mi nechtěla s ničím svěřit, na jejím chování bylo něco, co podnítilo mé podezření něco skrývala a mělo to spojitost s klepy kolem slečny Maryové a slečny Lucy Westenreové. Holmes se to očividně velice zaujalo. Slečna rýdová znala zesnulou slečnu Westenreovou z Hlingemu? Všechny tři spolu chodili do školy. A bylo v tom i něco víc vsadil bych se, že se slečna Rýdová slečny Meriové bála. To vám říká policejní intuice? Mohl byste to tak nazvat. Ovšem nemáte důkazy. V skutku ty dopisy jste nikdy neviděl. Ne, ale ověřoval jsem si to na poště. Je to malý podnik a žena tamního poštmistra ví o všem, co se šustne. Řekla mi, že slečnou Rýdovou a slečnu Meriovou znala už od plenek. Potvrdila, že si ty dopisy poslali a vzpomněla si, že to bylo naposled, kdy si ty tři dívky nějaké dopisy přes jejich poštu vyměnili. Předpokládala, že za to mohlo předčasné úmrtí slečny Vesnreové. Upovídanost je pro detektiva opravdovou ctností, inspektore. Potvrdila, že kromě dopisů slečně Rýdové odeslala slečna Meriová ten samý týden od 23. května jen jeden další dopis. Slečně Lucy Westreové. Kotford vypadal, jako by na sebe byl hrdý. To už jste nám řekl, podotkl jsem a začal přemýšlet, jestli ten muž není jen pomatený opilec a jestli bychom ho vůbec měli poslouchat. Ne, vocne, vykřikl Holmes vzrušeně. Inspektor odpověděl na otázku, kterou jsem ještě nepoložil. Vyměnil jsem si pohled s Bradstreetem, který jen pokrčil rameny. Proč slečna Mina Meriová, řekl Kotford s jistou namyšleností, nenapsala ani jeden dopis svému snoubenci do Transylvánie. Viděli jsme opisy jejího deníku. Víme, že se o něj bála. Víme, že o něm psala slečně Lucy. Ale nikdy se ho nepokusila osobně kontaktovat. Možná neznala adresu toho odlehlého transylvánského hradu, nadhodil jsem zamračeně ale zajisté ji měla firma pana Harkra, takže jí mohla adresu poskytnout, oponoval Cotford. Pokud si o něj dělala takové starosti, určitě by to zkusila. Stěží to vypadá jako jednání zamilované snoubenky, že? Právě proto si to pošmistrova žena tak jasně pamatovala. Ptala se slečny Maryové na jejího nápadníka, ale obdržela jen strohou odpověď. Tedy, jaký závěr z těchto zjištění vyvozujete, inspektore Kotforde? zeptal se Holmes. Nejen z těchto zjištění, pane Holmesi. Zakládám ho na mnoha dalších. Opět ukázal směrem ke knihovně. A můj závěr zní, že se jedná o spiknutí, jehož výsledkem bylo několik vražd. Věříte, že slečnu Westnreovou zabil někdo jiný než Drákula? Nepochybně. Mina Meriová? Nikoli, ačkoliv se domnívám, že ví víc, než co říká. Myslím si, že se smrtí té dívky má co dočinění ten nizozemský profesor. Pani Harkrová a její prostoruchý manžel, stejně jako Arthur Holmwood, po něm zametli stopy. Při vyslovení toho jména se inspektor Brad Street nadechl přes zaťaté zuby. Holmesovi se nazvedly koutky v náznaku vědoucího úsměvu. Já jsem nechápal, co dobrého by mohlo vzejít z rozhazování takových obvinění. Sherlock Holmes poté ke Cotfordovi promluvil přísně. Jste odvážný, když do této záležitosti zahrnujete lorda Godelminga? Opět se ptám, jaké máte důkazy. Nebo je i tohle jen intuice? A já opět říkám, že vše je v těchto knihách. Pokud jste četl drákulovské spisy, pak na to zajisté dokážete přijít sám, detektive. Holmes se zamračil. Kotvor si toho vůbec nevšiml a pokračoval. Je to v skutku podezřelé, když člen sněmovny lordů, několik dní poté, co po náhlé smrti svého otce zdědí veškerý jeho majetek, pochová brzy na to svou snoubenku i tchýni. A ještě podezřelejší je, když ten samý člověk zdědí statek. Westenrejových díky velice neobvyklému a neuváženému dodatku v závěti starší paní Westenrejové. Říkám, že Holmwood měl motiv i prostředky, pane Holmesy. Nemyslíte? Zmínil jste spiknutí, pane Cotforde, řekl Holmes. To je samo o sobě vážné obvinění, pokud opravdu chcete tento případ přijmout, pane Holmesy, pak se velice brzy dozvíte, o čem mluvím. Ti slavní lovci upírů jsou velice tajnůstkářští, jak sám uvidíte. A co jejich proslulý mentor, náš milý profesor? Cotford si odplivl. Na něm není nic milého. Teď si říká Lord Carfax. To je další podfuk, který strážcům zákona pěkně zamotal hlavu. Po ti zdědil čerstvě získaný majetek. Prý si tam nyní žije jako král. Neměl jste pokušení přesvědčit se o tom na vlastní oči? Neměl. Scottfordova chování bylo i mně jasné, že lže. Já... nemůžete, že ne, Franku, skočil mu do řeči Bradstreet. Otočil se k nám, aby to vysvětlil. Podmínkou Frankova čestného sproštění povinností bylo, že nechávan Helsinga být, jinak ho zatknou. Profesor nikdy nebyl obviněn a po rozhodnutí soudu se zdá, že ani nebude. A tak to zůstane. Není-liž pravda, Rogere, zabručel Cotford. Holmes z nenadání vstal a otázal se. Pane Cotforde, Smím si vypůjčit vaše deníky, abych je mohl důkladně porovnat s oficiálními zprávami? Nesmíte, pane. Ne? Neznám vás. Nesvěřím svou životní práci cizímu člověku, ani tak slavnému, jako jste vy. A co mě, Franku? zeptal se inspektor Bradstreet. Ani vám ne, Roger Bradstreete. Vám obzvláště ne. Právě policie mě srazila na dno, ignorovala mou výpověď a důkazy předala tomu nizozemskému padouchovi. Ale jak by vám mohli nyní pomoci? Víc, než si dovedete představit, ale to je moje věc. Spatřil jsem příležitost a vložil se do toho. E, pane Kotforde, Nepřejeme si do této momentálně uzavřené záležitosti přivést další policisty. Ovšem velice bychom si vaší spolupráce vážili. Jinak bychom možná mohli policii informovat, že pokračujete ve svém vyšetřování. Navštívil jste tu nemovitost na Chickson Street, že ano? Z mé strany to byla jen spekulace, ale z Kotfordovy reakce jsem poznal, že jsem hádal správně a z výrazu v holmsově tváři jsem zase pochopil, že jsem měl mlčet. Hrozíte mi konstábli v mém vlastním domě, pane? Zavrčel Kotford, zvedl se do plné výšky a sevřel obrovské ruce v pěst. Všichni okamžitě odejděte, už tu nejste vítáni. Franku, pro přátelství, začal Bradstreet. Ven, zařval Kotford. Jestli chcete přátelství, přijďte na skleničku do Tenbels. Nebudete sem tahat detektivy, aby se šťourali v mých záležitostech a vyhrožovali mi. Ven! Omlouvám se, Holmesy, řekl jsem, zatímco se policejní brička kodrcala pryč z těch špinavých koutů a nadskakovala po hlavní ulici Whitechapelu. Poněkud jsem to skazil. Ano, ne. Skazil, podotkl Holmes. Ale to už nezměníme. Krom toho není vše ztraceno. Z kapsy saka vytáhl zápisník. Ukradl jste mu deník, zvolal Brad Street. Vypůjčil jsem si ho, inspektore, vypůjčil. Toto je dokument, který pan Cotford vybral jako nejlepší ukázku nesrovnalostí v drákulovských spisech. Vzhledem k tomu, že je to první svazek, po němž sáhl, dává smysl, že je nejdůležitější. Když se obrátil proti nám, věděl jsem, že bez něj nemohu odejít. Až skončíme, samozřejmě tu knihu vložím do vašich rukou, inspektore, abyste ji mohl svému bývalému kolegovi vrátit, pokud si to budete přát. Bradstreet nevypadal moc šťastně, Možná neschvaloval Holmesovi úskoky, ale spíše se mu nelíbila představa, že bude muset knihu vrátit Kotfordovi a vysvětlit, proč jsme mu ji vzali. Takže kam teď, Holmesi? zeptal jsem se. Na Baker Street. Čeká vás spousta čtení, vocné, pokud mi máte bítku prospěchu. Inspektore Bradstreete, mohl bych vás požádat o laskavost? Zajisté, pane Holmsi, strčte nos do záležitostí tolika detektivů, u kolika se jen odvážíte, a najděte co nejvíc poznámek, nehledě na to, jak málo jich bude, které zapsali ohledně vyšetřování případu Drákula. A vezměte útokem také policejní spisy. Pitevní zprávy. Výpovědi svědků, obžaloby cokoliv, co má sebe nepatrnější souvislost s případem. Doručte to vše tak brzy, jak jen to půjde na Baker Street. Při zmínce o domovu mi zakručelo v žaludku a mé myšlenky se vrátily k opuštěným toastům. – A co s nimi budete dělat, pane Holmsi? zeptal se Brett Street. Připadá mi, že navzdory nejlepším snahám vaší divize jsou drákulovské spisy neúplné, nebo přinejmenším záměrně upravené, aby zakrývali fakta. Chci je zrekonstruovat tak, jak měly původně vypadat, beze všech opomenutí. Rád bych poskládal dohromady opravdový příběh o drákulovi. Právě posloucháte ukázku z audioknihy. Celou audioknihu naleznete na webu www.kanopa.cz a můžete ji mít s 15% slevou po uplatnění kódu Kanopa15.